koupila na to na Ali. Které? To bílé? Tady ještě zelené, jestli chceš. Počkat, tohle mačkám? Tohle brhnu. Nic neuzrovnuje, protože má jinou kozáky do prvé a mám slíbenou, protože to nemá tam bod. Říkám, to nic nebude, nic slibovala. Jo? A slibuje za to. Slíbila, že udělá úplně všechno. Ježiši, A když jsem chtěla, aby mi uklidila pokoj, tak mě poslala do háje. Tak pustíš zadek? Ne, zadek dozadu, jak? No. Natáhni, tak, ano. A nohy, kročky, natáhni si nohy. Natáhni, nasponuje. Nasponuje. Já nevím, ona se převrátila. Mám slíbené. Budeš mávat aspoň? Ahoj. Ahoj, tak mávej aspoň, ne? Jak mám mávat? Dej tu pravou ruku dál. Dál jí dej. A rozjeď to na plné koule. To je jeskyň. Přidej. Jedu. Dál tu ruku dál. Dej jí dál. Bacha na tu botu, teďka pojde rychle. Nohy kolmo proti zdi. Odraz se. Hej, sorry, my se chceme znova chcát, jo? Nevadí, že tě trošku poto. Kolik vychází to dokonce? Překusek. Metr a půl. Skoro na zemi. Stojíš? Kolik? Teď? Kolik?